výsledek tomu, jak vypadal zápas? Ale myslím si, že my jsme odohrali velmi dobrý první polčas, tam škoda těch šancí. A Sparta vyslobodil fantastický gol Krejčího, takže já první polčas nemám hráčem, čo vytknu, druhý. Sparta byla efektivná, ano, tam už zastavu 2-0, mají vysokou kvalitu. I s nimi do nějakého vysokého pressingu napadání je samovražda, takže hovorím, dobrý první polčas, škoda těch šancí a aj ten druhý gol, myslím, že tam se jim to odrazilo. Nevím, či lopta byla vonku, takže ani to nebylo po nějaké vypracované akci, ale odrazený balón a dali to na 2-0 a hovorím, Sparta už má takovou kvalitu, že jste uhrala v pohodě. Platilo zejména v prvním poločase na Spartany to, jak jste je dostupovali a nedali jim žádný prostor. Řekl bych, že jste jim to z velké části i znechutili tou tvrdou hrou na hraně pravidel. Ale ano, jednoznačně to platí na nich, na každého supera, takže hovorím, škoda, ten zápas by byl ještě lepší, tam ta šance by se mala premenit, jak jsme mali. Označil byste právě tuhle šanci, o které jste mluvil, za klíčový moment zápasu? Ale určitě, bylo to 30. minuta, 34. tam je to 1-0 a ten zápas se vyvíjí, i když nehovorím, že bychom to zvládli na vítězstvo, ale mala by to Sparta ještě těžší. V tom druhém poločase, kde byl ten největší rozdíl podle vás? Protože tam to vypadalo, jako už by na hřišti bylo hlavně jedno mužstvo. Tak tam neboli jsme tak aktivní, nedostupovali jsme a hovorím, tam Sparta dala jednoduchá situace, tam jsme to mohli vyřešit lepše. Vlastně neodvratený center, podražalo se to, dali na 2-0 a to už hovorím, to je ťažko. Tu takisto ten breaková situace, hovorím, Sparta má kvalitu vysokou, fantastické breaky, takže hovorím, druhý počas, za výkon v druhém počase si Sparta určitě víc zasloužila.